už sedím v autobuse, zase už cestuju. Mě to cestování tak obtěžuje a stejně musím pořád někam zůrat. Dneska rozumím zase do Prahy. Tak, vystoupila jsem před nádražím. Tady už makají přízemek zvenku. Vevnitř taky makají. No, tak se jdem podívat, v kolik nám to jede. No, tak tamhle na displeji mi to ukázalo, že mi to jede až za 35 minut. Peron tam ještě žádný uvedený není. Tady jsou zavřený řemeslníci, nahoře už vyndali dvě okna a kutaj a kutaj. Tamhle pak jsou perony. No. Tak, tady jsem si koupila jízdenku. Jsem připravena cestovat do Prahy. Tamhle se rozsednout. A už mi to přijíždí. Nesmím za to žlutou čáru. A už to přijíždí. Končí tady. Lidi vystoupí. A já nastoupím. Já uhnu. Uhnu střídání. Až se to sklidní, tak si nastoupím. Tak, jsem se usadil do okýnka. No, za 10 minut se rozjedem. Hurá na Prahu. Tak trošku kousek nějaký přírody taky. Jsme to tady sami sloup a vrát. Za chvíli začnou žlutý lány. Zatím ještě ne. Za chvíli to bude. Máme to krásně. Žluto zelený, to se mi líbí. Tak jo. Tak. Se opřu. Zavřu oči. Ta je krásná. Zavřu oči a budu dřímat. Tak jsem vystoupila z vlaku, jsme na Masaryčce. No, za tu cestu jsem tak zdřevěněla. Potřebovala bych tu moji holčičku, kamarádku. Ona se ulejvá doma. No, a to musím rozchodit. Nedá se svítit. No. A vzhůru do víru velkého města. No jo. Ještě, že máme takový krásný počasí. Tak. Tady ven. Z nádraží. A šup tamhle naproti. Dolu do krtka. No a už mě vezou schůdky. Nechápu ty lidi, co po těch schodech musí běhat. Pro ně je těch jezdicích schodů škoda. No jo. Už ho slyším hučet. Už vidím světla. A je tady.
Vystoupila jsem na Florenci. Tramvaj mi překáží, protože já půjdu naproti přes ulici. Co tam je to? Ale koho to nevidím? Oni jsou tu taky dřív jako já. Ahoj, čau. To jsou oni, Dan a Marta. A tamhle je to květinářství, co já tam nutně musím teďko. Tak, už jsme zase u našeho stolu. Zase si uděláme bene a budeme schůzovat. Tak, máme dobrý čas. Všichni už jsou najedený a už je tady prázdno. Tak a my máme klid na tu naši schůzi. Tak, jsme probrali světovou i vnitrostátní situaci. Sbíráme se k domovu. Náš bodyguard odnesl všechno nádobí. Zůstalo po nás uklizeno. A jdeme k domovu. Tak se na to podívejte. I v té Praze ta příroda řádí. Není to nádhera? Není to nádhera. A schválně. Až úplně k tomu. Koukejte se na to. Krása. No, tady už se všichni řídíme k metru. Spadneme do kytka. Rozjedeme se do svých domů. Tak, ze sklepního bludiště jedeme ven. Z bludiště jsme venku. A teď nabereme směr. Cesta z města. Už mě ten můj kluk přivezl, už jsem doma z vejletu a ještě vám chci ukázat, tam musíme dojít, tady u pošty, místo trávníku, co máme. Tak se na to podívejte, takovýhle. Modrý koberec. Takovýhle modrý koberec. Jo, aby si památku na kytičku. No, mně se to tak líbí. Koukejte, co jich je. A včelky, jak se činěj. Podívejte se na to. Tak. Ten můj kluk mě zase něco naučil. To je můj jeden profesor. Já teďko budu trénírovat. No a... A ten můj mládenec pojede dom. Tak, nastartováno. A jede k domovu. Kluk můj šikovnej. Na svatou trpělivost s maminkou. Svatou trpělivost. Papa, ahoj. Tak, a jede domů.